Zdar. Já se vám chci dneska svěřit s takovou nepříjemnou věcí, která se mi bohužel stala. Chci, aby to bylo takové varování pro vás, protože pokud jste křupani z dědiny, že jste i z Kroměříže nebo tak, tak se lehce můžete dostat do potíží ve chvíli, kdy to tady opustíte a zamíříte někam, že jo, do velkoměsta. My jsme byli třeba v té Praze, že jo, Praha, matka měst, že jo, metropole. Tam je to, to je džungle, to by se z toho jeden zesral, prostě masakr lidí, že jo, miliony lidí tam šnitají, tyjo, šaliny tam jezdí, prostě hrůza. My jsme tam byli a že jo, spousta sice slavných, zajímavých lidí tam je, ale jo, třeba měl práva Vašek Havel, že jo, pan prezident, ten už teda bohužel po smrti, ale když jsme tam byli naposled, jsme zjistili aspoň, že je pohřbený na letišti, že jo, tam je to napsaný, ale no, odboču, omlouvám se, vraťme se k tomu. My jsme tam s klukama psali knížku, asi víte, psali jsme ji kousek od Národní, tam je v knihkupectví, že jo, před ním je taková velká socha pohyblivá, se tam točí, že jo, kluci říkali, to je hlava Kafky, já jsem na to koukal, ale protože ten autor, ten suchař, nevím, asi Kafku v životě neviděl, protože to spíš vypadalo jako nějaký člověk, než jako pták, mně to přišlo divný. Každopádně stál, že jo, kouřil cíčko, pohoda. A tam koukám, že jo, slepej chlap, že jo, tam stál tu hůl, slepecko se tam točila, jak vítr v bedně mával tím, jak Jedi mečem. Úplně byl hájit, jo, ten byl úplně mimo, vůbec nevěděl, která páčka úplně byl vyřízený, dezorientovaný, že já jsem dezorientovaný, to vidím, tak mám pochopení s takovýma lidma, co třeba nevidí, mají tenhle problém, si říkám, tyjo, půjdu mu pomoct, protože ten fakt neví kudy, jsem snažil dostat asi přes cestu, a jako jo, ten zvuk sam odráží, jak on neví vůbec, kde ta cesta, si říkám, ten tak vleze tam někam pod auto, že ti lidi obcházeli to široce, aby je netrefil tou holí. Prostě nepříjemný, tak za ním jdu. No, jak se blížím, tak vidím, že to není ani Čech, to je nějaký Aziat, že jo. Větnamec a Větnamce ještě poznám, že jo, tady mají večerky, že jo, bistro tady mají. Že Větnamec je jasný. Pál podobně, jak ten, jak má tu večerku, ty jo, on se jmenuje. Šulin se mi zdá. A jdu za tím Šulinem a říkám si, nebo jo, jestli se vůbec nějak domluvíme, protože jo, jestli třeba se tady díl, a tak to zkouším, že jo, říkám si, ty jo, chlape zdar, jste kluk z Moravy, jsme jak ti Pražáci, tady šílení, protože nám to není lhostejné, já ti pomůžu, že jo, a tak bohužel jako neuměl, že jo, česky asi zrovna přijel, jo, nebo prostě nebyl tady díl, neuměl to. A mě spustil to svou čehovou řečí, co si a prostě to se zase nechytám já, jako tak maximálně švejčužu, že jo. To musí být napsané jako foneticky, abych věděl, co to je, jinak jsem úplně ztracený taky, tak si říkám prostě nic, kašli na tomu, říkám, prostě já tě převedu, ty chceš bez tak tamhle na druhou stranu, jako drapnu, že jo. Vtáhnu do té cesty, že jo, zrovna nic nejde, tak se tam vcucnem, že jo, vlastně smíkám, ty jo, se mnou bojuje, já nevím, prostě asi vůbec nevěděl, tak jako byl slepý, že jo, tak se není co divit, nerozuměl. A si říkám, ty jo, já tě na tu druhou stranu dostanu, tak ho tam smíkám a jo, v tom přiběhne nějaká slečna, si říkám, že mě asi běží na pomoc, že jo, asi taky z Moravy, vidí jako, že nějaký problém. No a ona, místo aby mi pomohla, že jo, tak mě chytla a začala od něj odervávat, že jo, on se vysmíkl, ta slepecká hůl mu tam spadla kam si tamhle do kolejiště a přijde, ona mě táhne pryč a já říkám, ty jo, co blbneš, ty jo, ženská, on prostě slepej, ty jo, tam mu spadla hůl, ona mi říká, ty jo, to není slepecká hůl, to je selfie tyč. Jo, já to nechápu, že jo, proč potřebuje slepec selfie tyč, k čemu? Prostě,
nevím.